kázání, které má název Zažívat Boha na vlastní kůži. Tady ten název jsme vymýšleli s Marikou. Já jsem byl zrovna v supermarketu, když mi volala a ptala se mě, hele, jaký máš vůbec název svého kázání? A já jsem mi říkal, no, vydání se Ježíši. A ona, aha. Tak pak jsem to jakoby dál, jsme to nějak rozvedli a říkali jsme si, že aby to bylo takový jako poutavější nebo zajímavější, takže jsme tomu dali název Zažívat Boha na vlastní kůži. Já doufám, že vám to nějak, dobře předám, tak jak jsem to myslel. Tak pojďme do Matouše 14. kapitoly od 22. do 33. verše, kde je zapsán příběh, který jistě dobře znáte, jestliže jste křesťané nebo delší dobu křesťané. Tak pojďme se ho přečíst. Hned na to přiměl Ježíš učedníky, aby vstoupili na loď a jeli před ním na druhý břeh, než propustí zástupy. Když je propustil, vystoupil nahoru, aby se o samotě modlil. Když nastal večer, byl tam sám. Loď byla daleko od země a vlny ji zmáhaly, protože vítr vál proti ní. Kránu šel k ním kráčeje po moři. Když ho učedníci viděli kráčet po moři, vyděsili se, že to je přízrak a křičeli strachem. Ježíš na ně hned promluvil a řekl jim, schopte se, já jsem to, nebojte se. Petr mu odpověděl, pane, jsi-li to ty, poruč mi, ať přijdu k tobě po vodách. A on řekl, pojď. Petr vystoupil z lodi, vykročil na vodu a šel k Ježíši. Ale když viděl, jaký je vítr, přepadl ho strach, začal tonout a vykřikl, pane, zachraň mě. Ježíš hned vstáhl ruku, uchopil ho a řekl mu, ty malověrný, proč jsi pochyboval? Když vystoupil na loď, vítr se utišil. Ti, kdo byli na lodi, klaněli se mu a říkali, jistě jsi Boží syn. Asi jste slyšeli mnoho různých kázání tady na ten příběh a já teda ano, ale nějak Pán Bůh mi ho dal do srdce a začal jsem přemýšlet nad tím celým konceptem, co to znamená pro mě osobně a co já si z toho můžu vzít. A zjistil jsem, že pro mnoho z nás a pro mě samotného je život jako disco party. Chci se ho prostě užít. Chci mít skvělé přátele, chci ho protančit, chci být ve fajn společnosti, chci zažít trochu vzrůša a tak dál. A říkal jsem si, jo, já nechci někde sedět, kde mi je prostě špatně, kde, já nevím, jsou nějaký nepřátelé a kde to prostředí je takový, kde se prostě necítím dobře. Ale pak jsem přemýšlel právě tady nad tím příběhem a co se mi snaží skrze toho Bible říct, proč je tento příběh zaznamenán v Bibli. A samozřejmě asi všichni víme, že křesťanství je něco víc než jenom diskopárty, že to je o oblékání se do Krista, že to je, kdy s ním máme být jedno, kdy se máme stát postavou Ježíše Krista. K tomu nás celá Bible vybízí. Ne, abychom získali jenom všechny potřebné informace a abychom věděli, co máme dělat, ale že se máme právě obléci do Krista. Jsme tím obklopení, že žijeme vlastně v řeckém myšlení a všechno se snažíme systematizovat, že si snažíme věci jasně popisovat a hledat, když budu v Bibli, skrze co například budu požehnaný. Že když budu dělat to a to a to a to, tak Pán Bůh mě pak požehná. Ale v Bibli toho vidíme strašně málo. Máme tam jasné prostě věci, co jako křesťané máme dělat, ale mnohdy ty věci nejsou jasně popsané tak, jak bychom si přáli. Nikde tam není napsáno, když budeš dělat to a to a to, pak se ti dobře povede. Víme, že to prostě v našich životech nefunguje. A když se podíváme i do Starého zákona a vůbec do Bible jako takové, tak vidíme, že Pán Bůh není Bohem informací, ale že je Bohem příběhů. Že skrze to my můžeme vidět, jak Bůh v našem životě jedná. A takhle to je stejně i pohled na učednictví. Že učedník Ježíše Krista, nebo následovník Ježíše Krista, nebo Kristovec, jako křesťané, tak není člověk, který ví všechno, jak má dělat. Ale že to je člověk, který se dokáže oblékat do Pána Boha, který je s ním jedno, který je osobou Ježíše Krista. A i tady kráčející Ježíš po moři, tak je to taková paralela, nebo můžeme to stáhnout jako paralelu, kým je křesťan pro dnešní svět.
že křesťané a Ježíš vždycky půjde proti hlavnímu proudu. Vždycky. Já jsem říkal i na první bohoslužbě, nevím, jestli to poznámkách, ale nějak, tak to ze mě vyplynulo. A pamatuju si, jak hodně krápám Bůh, když jsem studoval na biblické škole, neměl jsem finance a tak. Říkal, pane Ježíši, prosím tě, nějaká ta korunka nebyla by pro mě, aby jsem třeba šel s kámošem na oběd, nebo abych prostě mohl zaplatit sociální, zdravotní a tak dál. A Pán Bůh mi mnohdy skrze to odpověděl, běž a dej všechno, co máš. Dej to prostě do sbírky, si to pamatuju v našem sboru. Xkrát se mi to stalo. Říkal, dej všechno, co máš. A já měl třeba poslední stovku, skrze kterou jsem se měl dostat do Kolína. On se říkal, počkej pane, já spíš bych potřeboval dostat a ne ještě dát. Ale dal jsem a pak se vlastně začala, s tím jsem spustil sérii něčeho nadpřirozeného, kde ve finále jsem prostě, že mě na ten oběd někdo pozval. Tam mě někdo dal 50 korun, aby jsem se dostal do Kolína a tak dál. To stejné to je i třeba s odpuštěním. To je úplně nádherný příklad, když vás někdo prostě zraní. A vždycky ten, kdo vás, nebo vždycky, když se s někým pohádáte, tak vy máte tu pravdu. To je úplně standardní. Skvěle to funguje v manželství. Kdy Miri má pravdu, teď tady není, si to můžu dovolit, anebo já mám pravdu, ale oba dva víme, že máme pravdu, ale ta pravda je někde uprostřed. Ale Pán Bůh mě hodněkrát ke mně za mnou přišel a říkal, běž a odpustí. A já úplně... Počkej, pane Ježíši, jako já mám pravdu a já mám mít a já ji mám jako odpustit. A Pán mu říkal, jo, běž prostě a odpustí. Protože ty jsi jakoby ten manžel, ty jsi správce té rodiny. A my moc dobře, když jsme to potom se začali bavit s Miri, tak jak říkám, ta pravda je vždycky uprostřed, mnohdy je uprostřed. Ale jestliže prostě někdo tě zraní, tak Pán Bůh tě vybídne, běž a odpust tomu člověku. A co ještě víc, žehnej mu. Že by to nemá, jako a odpust vlastně to ne, aby on potom za váma přišel a řekl, a jo, ale díky, že jsi mi odpustil, nebo já ti taky odpustím. Jako odpustit, aniž byste věděli, že s tím, že ten člověk vám taky odpustí, nebo že v tom bude něco chtít dělat. Takovou tu nepodmíněnou láskou. Ale ještě máte dokonce i žehnat. Takže to jsou jenom dva příklady a já věřím, že v Bibli bychom mohli daleko víc najít věcí, kdy my jako křesťané se máme chovat úplně jinak, než nám říká tento svět, jak bychom se měli chovat, jak bychom měli jednat. Tak a teď pojďme do toho příběhu. Představme si, co se vůbec odehrávalo. Jede loď, je tma nebo je šero, loď, která veze normální, obyčejný lidi, je zmítaná vlnama, fouká silný vítr a najednou někdo z té lodi zahlídne, že se vzadu k ním blíží nějaká postava, nějaká silueta postavy. A někdo tam říká, hele, tam něco je! A ten druhý, kde je, tamhle? Jo, tamhle, ono se to blíží. A teď všichni začnou křičet strachy. A já se vůbec nedivím. Já kdybych tam byl na té lodi, tak křičím jak Turek od Vokurek, protože párkrát se mi stalo, že jsem se jenom ztratil v noci, v lese, na nějakých bojovkách a tak dál, kde jsme nesměli volat skrze telefon, že to byla největší potupa. Já jsem tam pak různě jsem šel úplně sám, neslyšel jsem žádný zvuky, teda slyšel jsem různý zvuky a jenom jsem říkal, ne, jej doma, nejaká se nebo se dostanu, určitě neživej. To je někdo, kdo po mně jde. A už jsem si představil, jak tam na mě vyběhne nějaký divočák a podobně. Znáte to, když jste v takovéhle situaci, skvěle vám jede vaše obrazotvornost, že si hned dokážete představit, co všechno by to mohlo být. Takže si úplně dokážu představit, kdybych já byl na té lodi, tak tam řvu a byl bych prostě úplně hotový. A takhle byli i učedníci. Až do té doby, než uslyšeli, vzchopte se, to jsem já, nebojte se. Tady v tu chvíli se situace začala radikálně měnit. A já přesně věřím, že každý z nás zažívá těžké situace v našich životech. Něco, kde nechápeme, proč se nám děje to, co se nám děje. Necháme strach prostě z nějakých věcí. A já věřím, že stejně tak my potřebujeme tady v těch situacích slyšet hlas Pána Boha. Vzchopte se.
nebo schop se, neboj se, já jsem to, mám to plně ve svých rukou. Pak se ta situace radikálně otočí. Minimálně ve vašem nitru, ve vaší mysli, ve vašem srdci. Tam prostě dochází potom obrovské změně. A tady můžeme vidět, že i ta situace na lodi se přesně změnila, kdy Petr říká takový pro mě památný výrok: Pane, jestli jsi to ty, přikaž, ať k tobě přijdu po vodě. Zase, když si vezmete jenom, když byste tam byli v té lodi a tady byste si říkali, cože, jako Petře, co to je za větu? Pane, jestli to ty, přikaž, ať k tobě přijdu po vodě. Abych úplně, jsem si říkal, Petr jako, já jsem ho teda za blázna, nebo za takovýho člověka, který je ochoten riskovat, ale tohle toho, Peťo, jako to si teda přestřelil. Protože jako proč vůbec říkáš takovouhle větu? Ale mně se na tom obrovsky líbí, jak měl vždycky Petr odvahu, že šel opravdu do věcí, které ostatní by do nich prostě nešli. A byl ochoten riskovat, vydat se vlastně Kristu do jeho rukou. Ale ten risk sám o sobě nestačil. Petr řekl: Pane, jestli jsi to ty, přikaž, ať tobě přijdu. Že on nelezl z té vody a neřešil to, až když byl na té hladině, na té vodě, na tom moři. Tak pak jakoby neříkal: Pane, už za tebou běžím, hlavně mě v tom nenechej. Ale počkal si na to slovo od Krista, protože přesně tak věřím, že my musíme být ochotní se vydat Ježíši do rukou, ale musíme mít, když to jsou fakt nějaké vážné situace, potřebujeme mít jeho ujištění. Potřebujeme to mít podepřený jeho slovem, kdy on nám řekne to, pojď, vkroč do toho. A to, co je ještě na tom dobrý, že Petr už jako kdyby předem věděl, že si může nárokovat stejné věci jako Kristus. On viděl, jak Kristus jde po vodě a okamžitě prostě to otočil a říkal, jestli jsi ty, tak přikaž a jdu taky k tobě po vodě, protože ty chodíš po vodě, já chci chodit taky po vodě. Že a Biblii je to napsáno, že my jako učedníci, následovníci Ježíše Krista, že budeme dělat stejné věci jako on. A co víc, že budeme dělat ještě větší věci než on. A jak kdyby Petr už to tehdy věděl, že si může nárokovat stejné věci jako sám Ježíš Kristus. Pán Ježíš mu odpovídá, pojď. A myslím si, že tady se lámal chleba u všech těch učedníků, kteří s ním seděli v lodi. Že si říkali, tak teď jsem na tebe, Petře, zvědavej. Jestli ty opravdu tu hranu přelezeš a jestli po té vodě půjdeš. Protože my někdy máme tendenci říct, pane, tady jsem, řekni. Řekni, pane Ježíši, řekni, udělám pro tebe cokoliv. A pán Bůh řekne, pojď. A my, počkat, já ještě potřebuji připravit na tohle, pak teprve tohle, a pak možná, když všechny okolnosti k tomu mi nahrají, tak já do toho půjdu. Že takhle to mnohdy je, a je to i se mnou, že ne do všeho se mi chce, kde mi pán Bůh řekne, pojď. Že když jakoby zpětně nějak mám určitou sebereflexi a kdy si říkám, tak není prostě ochota v každé situaci jít a překročit vlastně tu hranu. A uvědomil jsem si, že mnohdy jsem říkal sám, pane, zdej sem. A pán mu řekl, fajn, změň tohle. Počkej, až za chvíli. Až bude dobrá konstelace hvězd, tak pak já to změním. A Petr se rozešel. On prostě tu svoji víru, kterou vložil Kristu, dal mu jí, tak ji zapojil do zásuvky a přeměnil to ve skutek. To je pro mě takové aktivní zapojení víry. Jakmile vkročíme do božích věcí, tak vždycky do nějakého božího plánu. A ty plány jsou pro náš život, že to není jeden. Jsou vždycky určitý segmenty doby, kdy pán Bůh nás chce posunout, tak vždycky nastanou problémy. Vždycky nastanou problémy. A přesně to se stalo i Petrovi. Byl daleko od lodi, byl daleko k Ježíši, vytrval,
Moře se houpalo čím dál víc a on najednou pocítil samotu. Jak je tam prostě sám? Zachvátil ho panika, strach a ztratil víru. A zase říkám, to je přesně v našich životech. Když se vydáme Pánu Bohu, vždycky nastanou problémy. A mnohdy si v těch daných situacích si připadáme, že jsme tam sami. Že tam není nikdo, kdo by nám pomohl, kdo by nás podepřel. A tam se mnohdy jakoby zase láme chleba. Tam mnohdy dostáváme strach, dostáváme paniku a ztrácíme víru. A Petr se začíná topit a volá na Ježíše. Pane, zachraň mě! Glo. Petr, i když se topil, tak volal pořád o pomoc směrem k Ježíši. To je na tom úplně to krásný, že on se neotočil a nevolal na ty lidi v lodi. Hoďte mi lano, hoďte mi kruh, já se topím, hoši, to jsem trošku přepísk a tak dál. Ale koukal se na Ježíše a volal k měnu, pane, zachraň mě. To je na tom, že to je pro mě úplně to nejúžasnější, že Petr si pořád udržel pohled na Krista, na Ježíše. Nehledal ho v lidský síle, nehledal ho v něčem jiným, ale hledal prostě tu záchranu, spásu u Pána Boha. A to, že Bůh něco přikáže a dovolí nám, abychom zachovali to samé jako on, není zdrojem úspěchu, i když tomu člověk uvěří na začátku a udělá správný krok. Vykročit z lodi chce obrovský kus odvahy. Obrovský kus odvahy. Ale chodit po rozbouřené moři chce ještě daleko, daleko větší. To je to, co jsem si tady z toho příběhu odnesl, že vykročit chce opravdu velký kus odvahy, ale chodit po rozbouřené moři, to chce opravdu daleko větší kus odvahy. Pán Bůh mu dává záchranou ruku, vytahuje z vody a říká mu, proč si pochyboval, malověrný. Kristus Petra okamžitě zachraňuje a Petr mu poznal, že může dělat skrze Ježíše stejné věci jako on, ale také poznal Krista jako svého zachránce, jako svého spasitele, na kterého se může spolehnout, že když vstoupí do věcí, kam ho Pán Bůh poslal a nedá to, takže ho stejně zachrání. Já si myslím, že Pán Bůh mu to říkal takovým tím otcovským láskyplným pocitem, nebo že byl na něj prostě hrdý. Že byl hrdý na Petra, že přelezl tu hranu lodi a zároveň, že si udržel ten pohled pořád na něj, když se topil. Myslím si, že i sám potom Petr, když o tom vyprávěl, když byl Ježíš vzat do nebe, takže to musel hodněkrát zmiňovat ve svých kázáních. Protože si vezmete, to je úplně něco neuvěřitelného. Udělal stejné věci, jako dělal prostě Kristus, ale zároveň, i když to nedal, tak prostě ho poznal Pána Ježíše jako svého zachránce. A to si myslím, že to je takový náš neustálý zápas, takový neustálý koloběh, kdy Pán Bůh chce budovat naší víru. Ale váží se hlavně toho, že my jsme ochotni překročit přes tu hranu loďky, což je pro nás takový bezpečný prostředí, a chodit po rozbouřený moři. A když to i tak nedáš, když prostě tam někde ztratíš víru, tak ti to posune blíž k němu a ty ho poznáš jako spasitele. Stejně tak věřím, že kdyby Petr znova se tady ta situace opakovala, tak on dojde až k Ježíši. Že by už se nezačal topit, protože by věděl, že když se mu cokoliv stane, měl by jistotu toho, že ho Pán Bůh vytáhne, že ho vlastně z té vody zachrání. A my můžeme ztratit víru v jeho slovo. Můžeme ztratit víru v něco, kam nás Pán Bůh posílá. Ale nikdy, nikdy, nikdy nesmíme ztratit víru v něj samotného. Nemůžeme prostě, jestliže mezi tím jsou dva velké rozdíly. Skrze každý takovýhle okamžik nás Pán Bůh něco učí. A není hanba 7x upadnout, ale po 8. nepovstat. Tohle si myslím, že s Pánem Bohem je to určitý proces. Každý jsme na jiný hladině, každý jsme na jiným levelu naší víry, naší zkušenosti a tak, ale Pán Bůh s každým má svůj záměr ho posunout někam dál, posunout ho někam víc, posunout ho blíž k sobě. Přesně
obléknout se do něj, stát se postavu Ježíše Krista. A tohle to jsou všechno takové ty střípky, které se skládají a kdy my se postupně čím dál tím víc oblékáme do Krista. Ježíš, jedna ruka, druhá ruka, celý kabát, čepice a tak. A to, co je ještě na tomto krásné, že my bychom mohli říct, Petr to nedal, blbě to dopadlo. A mohli bychom to vzít jako neúspěch. Ale pak, když nastoupili do lodi, tak všichni říkali, ty jsi Boží syn. Prostě Bůh se skrze to oslavil. To je v našem životě, aby ne já jsem byl oslaven, ale aby Pán Bůh byl oslaven. A on vždycky se oslaví i skrze nezdary ve finále, které nějak přijdou ve tvém životě. Že my někdy jsme právě máme tendenci filtrovat naše myšlení, naše jednání Boha, jak jsem říkal na začátku, skrze to řecké myšlení. Prostě potřebujeme mít jasné struktury, potřebujeme mít jasné boxy, potřebujeme mít jasně definované věci. Ale takhle to prostě nefunguje. Pán Bůh je Bohem příběhu a skrze ty příběhy v našich životech nás mění. Skrze to my se právě do něj oblékáme a skrze to je i on oslaven. Skrze naší odvahu jít proti proudu, dělat stejné věci jako Ježíš, skrze počkání se na jeho slovo a následné jednání, skrze náš pohled v kritických situacích na něj, skrze vstoupit do procesu, kdy buduje naší víru, mohou ostatní vidět Božího syna a oslavit ho. Ne skrze naše slova, ale skrze to, kdo žije v nás. Lidé vždycky uvidí na vašich životech a Pána Ježíše. Můžeme mít krásná slova. A mi se to hodněkrát stalo, kdy úplně jsem byl takhle prťavej a Pán Bůh to úplně použil a vyvýšil se. A jindy, když jsem tam přišel jako největší frajer, říkal jsem, tak mám zmáklý. To je kázáníčko. A Pán Bůh to úplně sepsul. Prostě tam vůbec nebyl. A to je zase to, čím jako Pán Bůh mě budoval, kdy mi ukazoval jasně, že prostě musí jít o něho. Že já chci přinášet jeho. Ne prostě nějaký moudra, kde si co přečtu a nějaký filozofický systémy. Já to mám rád, ale tady to mi úplně jasně prostě řekl, že tudy cesta pro službu prostě nejde. Vykročit z lodi se hodně odvahy, ale pak chodit po rozbouřené moři chce ještě více. To, že jsi uvěřil v Boha a vykročil jsi z lodi, je super, ale Kristus právě chce, aby ses do něj oblékl. Nic víc, nic míň. My jako křesťané chodíme po rozbouřené moři a není to prostě, není to snadné. A chodíme po něm. Ale vždycky nás Pán Bůh je tam s námi a chce se prostě skrze to oslavit. Já bych možná ještě teď nakonec, tak bych dal takovou výzvu, nebo jestli tady někdo, kdo nepřijal ještě Pána Ježíše Krista a i během chvál, co tady slyšel, během uctívání, tak se rozhodl, že by ho chtěl přijmout do svého srdce, tak bych se hrozně rád s tebou modlil. Ne tady potom z pódia, ale klidně osobně riskni to. Pán Bůh vždycky chce, aby se za jeho slovo, aby se za to postavil, aby se prostě za to přiznal. Abych nerad, nechci to dělat, aby to viděli všichni, ale zároveň jak Pán Bůh to položil Bohunce na srdce, Bohunka to řekla mně, a já to teď nějak tak jakoby vnímám, že bych se rád s tebou modlil po skončení té bohoslužby, ale přijď za mnou a já se s tebou budu osobně modlit za přijetí Pána Ježíše Krista. A zároveň bych se ještě rád pomodlil teď za nás všechny, říkám za nás, protože já to sám potřebuju taky, aby jsme se opravdu oblékali do Pána Ježíše Krista. Rád bych vám i sobě požehnal. Tak Pane Ježíši, opravdu já ti moc děkuju, že za to, jakým jsi Bohem, že s námi nestrácíš trpělivost, že pořád máš pro nás otevřené ruce a že za ty 2000 let to s námi doposud nevzdal. Za to tě moc chválím, Pane. A děkuji ti. A zároveň se chci modlit za nás všechny, aby jsme vždycky byli otevření pro tebe, aby jsme byli ochotní riskovat, abychom čekali na tvé slovo, abychom v kritických situacích měli upřený pohled na tebe a abychom
abychom vstupovali do toho procesu budování víry, kdy budeme blíž a blíž k tobě. Abychom se do tebe opravdu oblékali a všichni ostatní kolem nás mohli vidět, že v sobě nosíme Ježíše Krista, živého Boha. Aby to nebylo o našich slovech, ale aby to bylo, Pane Ježíši, o tobě, co činíš v nás a co činíš skrzem nás. Aby to bylo o tvé boží moci. Chválíme tě a vyvyšujeme tě na tomto místě a říkáme, že není nikdo větší než jsi ty, Pane. Že tě milujeme a chceme ti být blíž. Amen.